Dobrovnice, léto 2011. Vyslovuješ všechny písmenka. Málo lidí, náš tým nestázích se nachází, tu však k naší chatce jistý Honza přichází. Říkáme si, kdo to je, když kope míč do hnoje. Takže co pravdivýho, ty vole. A jak drží tu raketu, pomůže nám vůbec vyhrát pění štafetu. Ne. Proč opak steky... To musím dočíst. Proč opak ještě steky trháme, Rinko Fire karty. Když z báglu vytáhne ten svůj hnusný ručník z party. Dobře, to bylo zásadit. S tím souhlasím. První den však převádí mnoho sportovního umu a odvahy. A tím na prach rozmetá všechny naše obavy. No a večer na hostinu přináší svou čerstvou zeleninu. To by vyšlo. Napsal sám. Mezi ní hodně vidíká jeho rudá paprika. A protože ho už rádi máme, řekneme si, trefnou přezdívku mu dáme. Jmenuje se přece Jan, tak mu dáme kapitán. A jelikož jeho zelenina tak vyniká, říkejme mu kapitán paprika. A jelikož jeho zelenina tak vyniká... Jo, to už jsem chtěl. Teď už před 3 roky to s námi táhne. Pije, zpívá, tančí a při sportu to vždycky s námi na dno sáhne. Jsi na dno sáhne. Počkej, jsi to musím dočít přečít sám. Jseš to správně, ale. Na povědu. Pokračuj, pokračuj. Dobrý, není to skvělé. Smutný, když se k nám... když se k nám skolárou donese, že svou dví na dobrou náladu do Švédska si odnese. My úplným zoufalstvím neklopíme brady, když přece víme, že za pár měsíců je zase tady. Hanzi, jsme moc rádi, že tě známe a těšíme se, až tě v létě s plnou parádou doma zase přivítáme. Jenom vymýšlíme taktiku, kdo nám teď sakra bude nosit tak dobrou papíru.